Vítám vás v Praze Běchovicích, kde nabízím prodej rodinný dům 4+1 s útulnou zahrádkou. Pojďte se mnou na ten dům podívat. Pozemek, na kterém dům stojí, je o velikosti 250 metrů čtverečních a parkování je možné přímo před domem. Střecha je kryta plechovými pásy. Okna jsou plastová a jsou to dvojskla. Vytápění domu je zajištěno plynovým kotlem Fiesmann a v jednotlivých místnostech jsou plechové radiátory. Podlahy v domě jsou betonové a krytina je buď dlažba, anebo plovoucí podlaha. Rozvody elektřiny jsou v mědi. Ve druhém nadzemním podlaží je upravené podkroví pro pohodlné spaní o rozměru zhruba 4x8 metrů a jsou zde dvě střešní okna od firmy Velux. V domě jsou také dvě koupelny s toaletou a sprchovým koutem. Dům je částečně podsklepený, zhruba 8 metrů čtverečních, a je zde nový 200-litrový boiler z roku 2022. Pokud byste rádi bydleli v Praze Běchovicích v domě 4+1, může být tato nabídka zajímavou volbou. Jmenuji se Michal Kovařík a jsem certifikovaný makléř společnosti Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto domu. Případně vám pomohu i s jeho financováním. Rád vás zde uvidím na prohlídce.